pořádný pecen a dělaný pouze z pšenice, žita a příhodního kvásku, soli, eventuálně kmínu. Konec. Žádné přísady, nic umělého do toho. Souhlasíte? Samozřejmě, souhlasím. Tak jak jste to dělali, ten chleba teda? Jak to říká pan kníže, pšeničná mouka, žitná mouka, přírodní kvás, sůl, kmín, voda. A prej tam s váma to pekl pan Vrba, neskazil to. On chce všechno rychle, rozumíte, já ho znám. Nepokazil vám to? Pan Vrba nás akorát trošičku znervozňoval, ale pak jsme se uklidnili a radil. Nalil vám aspoň slivovicu, doufám, že? Chlapci, čím je ten chleba velký? Já jsem to furt... Do této doby jaký byl předchůdce ve světovém rekordu? Není to světový rekord, je to český rekord, který držela pekárna v Pleřinu Jadelka. V průměru měřil 69 cm a vážil 18 kg. My jsme ho překonali skoro dvakrát, měří chleb 119 cm a váží 25 kg. Máte na to pec vůbec? Kde jste to pekli? Pekli jsme to v našich pecích, pec na to je a máme tam ještě rezervu na světový rekord. Tak do toho se dáme kdy? Uvidíme, co bude v druhém kole. Chraň vás fámbu pec to Zemanovi. Nebo Fischerovi. To bych si nevzal ani kůrku. Tak, co k tomu řekneme ještě? Musíme to nějak ukázat, nebo... Pane Vrba, vy jste mi vůbec neřekl, co no s tím tady... rekordem souvisí. Přijde... Komisař. Nějaký komisař bude měřit. Je tam. A komisař je kdo? Z Pelhřimova. A vy jste komisař, buďte zdrav. Dobrý den. Doufám, že nejste rudý komisař, jako byl Jaroslav Hašek. Dobrý den, Miloš Vosika. Zdravím vás z Pelhřimova města rekordu. A ono už všechno bylo řečeno teda, já už v podstatě nemám skoro co říkat, ale každopádně musíme tomu dát oficiální punc, takže ten váš nádherný velikánský chleba teďka v tuhle chvíli musíme přeměřit. A dostal jsem teda k ruce docela zajímavého pomocníka v uvozovkách, prý pan Schwarzenberg mě bude tady teďka k ruce, takže... Já někdo na vdolky, já jsem na ty vdolky, jo. Jedna v podlouhé. Ale komisaři, máme tam vaše záda. Já vím, já už myslím. A máte, Hanko, nějakou píseň o chlebíčku? Hani, máte píseň o chlebě?